No, máte k tomu někdo nějakou otázku nebo něco se vám tam nelíbilo v tom vysvětlení? Tak se podívejme na poslední záležitost. Známe Buddhu Gautamu. Jaký jiný Buddha ještě byl před Gautamou? Známe celkem 26 Buddhů. Je to tak? Ne, 25. 25 Buddhů známe. 25 Buddhů. Mělo by jich být 24 anebo 25, teď už si nespomenu. A máme o Buddhách speciálně knížku, jmenuje se Buddha Vansa, což znamená rodokmen. Si řekl rodokmen, že jo? Rodová linie. Rodová linie nebo rodokmen Buddhů. Vansa znamená rodokmen nebo rodová linie a Buddha znamená Buddha, takže Buddha Vansa je jméno knihy. V našich spisech máme Tipitaka, to je náš spis, a tam je právě knížka, která se jmenuje Buddha Vansa. A Buddha Vansa je knížka, kde se popisují právě ty různý budhové v minulosti. Buddha vysvětlil, že bylo mnoho budhů v minulosti a tradičně v Barmě se to bere jako Genga Walu Te Sumka. Genga Walu, to je teda barmsky, jsem to řekl, takže, ale ono je to teda z Páli přijatý. Genga, tak to je ta řeka Ganga. Walu je písek. Takže písek v řece Gangze. Tésu. Tésu to je vlastně překlad toho Walu. Tésu je počet zrnek písku. Mka. Ani tolik. Není to ani tolik, že ten počet zrnek písku v celé řece Gangze není, by nebyl, by dnes nepoukázal na to kompletní číslo těch budů, co byly v minulosti, že jich bylo víc. Budhů bylo v minulosti hrozně, hrozně moc, miliony, miliardy, biliony, ještě víc než to. Hodně, hodně, hodně moc budhů, ale my víme pouze o těch budhách, se kterýma začal náš Buddha Gautama. Protože než se někdo stane budhou Gautam, budhou všeobecně, tak musí k tomu dostat povolení. Musí k tomu dostat takové jako rozhodnutí od jiného budhy. Proto najdete v teravádovém buddhismu hodně málo bodhisattvů. Sice jich máme hodně, ale v našich spisech jich najdete hodně málo. Celkem se vším všudy jednoho. Takže to není moc. A jestliže v těch našich spisech máme pouze jenom jednoho bodhisattvu zmíněného, tak to je problém, že jo? No a Buddha Gautama, co já vím, tak jako nedal nikomu tohle rozhodnutí, že se někdo stane budhou. Možná někde jo, ale já si toho nejsem vědomý. Možná to bude někdy v komentářích, pod komentářích, ale já jsem to nikde nečet, že by Buddha Gautama někomu dal rozhodnutí tak, ty budeš v budoucnosti budhou. Ale v našem spisu Buddha Vansa a hlavně v komentáři k Sutta Nipata knize, tak se popisuje, že pokud někdo chce být budhou, tak musí k tomu dostat rozhodnutí od nějakého přítomného budhy. A náš Buddha Gautama k tomu dostal potvrzení od všech budhů, počínaje budhou Dýpankarou. Buddha Dýpankara. To je hrozně důležitá informace. Pokud byste si to všichni pamatovali, Buddha Dýpankara, tak budu mít velkou radost.
Tak Buddha Dýpankara, to je ten Buddha, se kterým začalo právě to bodhisattvovství našeho Buddhy Gautamy. Takže to je hrozně, hrozně důležitý jméno. Od něj to všechno počalo. Tadyhle to, co my máme teď. U Buddhy Dýpankary přišel právě asketa Sumedha, to je, jak se jmenoval ten náš Buddha Gautama tehdy, no a požádal Buddhu Dýpankaru, já bych chtěl být Budhou, řekl. No a on řekl, dobře, tak budeš Budhou a staneš se Budhou pod stromem. Bodhy, ale on teda tam řekl konkrétně ten typ. A teď mi to najednou nejde do mysli, jak se to jmenuje, věc se pálí. Nevadí, prostě pod lípou srdcitou. A staneš se tam... Že jo, nebo to není lípa srdčitá, ale je to hodně podobný, ne? Tomu bodhistromu. Lípa srdčitá, že jo, ona tam má ty srdčitový, ty srdíčkový, ty lístky a ten bodhistrom taky. Takže buď je to stejný, nebo je to podobný, buď biologicky, anebo aspoň vzhledem. Takže bude pod tím fíkovníkem, ne, se tomu říká. Takže pod tím fíkovníkem a budeš mít dva hlavní žáky, budou se jmenovat Sáriputta a Moggallana. A tvým synem bude Rahula. Takže takhle to ten Buddha rozhodne pro toho adepta, který se chce stát Buddhou. No a ten adept potom teda jako se cvičí v těch 10 věcech, to jsou těch 10 dokonalostí. No a postupně, pomalučku, polehučku, se jako dozrává k tomu, že nakonec v tom posledním životě se stane tím samá sambuddhou, tím pravým a kompletně správně a zcela probuzeným. Takže Buddha právě se musí takhle Buddha, aby se mohl stát Buddhou, tak předtím právě tím bodhisattvou po mnoho a mnoho a mnoho strašně hrozně moc, mnoho životů a mnoho let. Tak se musí právě trénovat. Za tu dobu projde peklama, projde nebema, projde světama zvířat, zrodí se jako člověk mnohokrát, zrodí se v různých těch kastách, v různých sférách života, prožije toho mnoho utrpení, štěstí, úspěchů, proher a tak podobně. Takže za tu dobu, co Buddha Gautama, co se bodhisattva, budoucí Gautama, právě cvičil v těch 10 dokonalostech, jako je štědrost, etika, odevzdání, moudrost, energie, trpělivost, pravdomluvnost, rozhodnutí, milující dobrotivost a vyrovnanost, tak právě po tu dobu se setkává s dalšíma buddhama a od každého toho buddhy opět dostává to rozhodnutí, že se stane právě tím buddhou. Takže v našem spise právě Buddha Vangsa se píše o těch, myslím, že 24 buddhách, který dali Buddhovi Gautamovi to povolení a to rozhodnutí, že skutečně bude buddhou. A tohle je hrozný problém právě třeba pro Mahajánu a pro všechny, co by se chtěli stát jako Buddhou v budoucnosti. No, protože nemají Buddhu, že jo, který by jim k tomu dal rozhodnutí. No a když nemají Buddhu, který by jim k tomu dal rozhodnutí, no tak se nemůžou stát bodhisattvou. A to je hrozně těžké jako přijmout. Ještě k tomu, když se to píše jenom v komentářích. Takže stejně, máme spoustu bodhisattvů. Takže o těch buddhách se píše a ty buddhové většinou mají jako podobné vlastnosti jako ten náš, takže taky mají jako dva
hlavní žáky, jednoho, který je speciálně moudrý, jednoho, který má speciálně nadpřirozené schopnosti, že umí jako se znášet ve vzduchu, zmizet, objevovat a tak podobně. Jednoho, který je asistent, jednoho syna, jednu mamku, která zemře do 7 dní po porodu a tak podobně. Že to jsou jako věci, které jsou stejné. A ty věci, které jsou jiné, tak ty tam jsou. A to už pak rozlišujeme právě budhy na různý kategorie, jako na různý druhy. Že jsou budhové, jejichž učení vydrží na dlouho, a pak jsou budhové, jejichž učení nevydrží na dlouho. A když jejich učení vydrží na dlouho, no tak to je proto, že toho hodně odučili. No a když jejich učení nevydrží na dlouho, no tak to je proto, že toho učení moc nenaučili. Tak to je, co řekl Buddha sám. To máme v našich hlavních spisech. No a budhové právě když pak zemřou, tak se zase liší buď tím, že se jejich tělo, že jejich tělo projde kremací a jsou z něj takové jako maličkatý kuličky, kterým říkáme relikvie. A tyhle ty maličkatý kuličky se právě pak distribuujou, se jako rozdávají různým lidem a těm právě tyhle ty relikvie připomínají toho Buddhu a na základě té připomínky oni se snaží následovat Buddhovo učení. V ideálním případě. No, dneska, že jo, to vidíme, že většinou ne. U jiných Buddhů ale to je tak, že oni když zemřou, tak se to jejich tělo neroztrouší a i kdyby je někdo spálil, tak stejně prostě to tělo bude pořád takhle zlatý jako socha. Tak tímhle způsobem máme právě dvě možné situace, co se můžou stát po smrti Buddhy. No a pak tam jsou ještě další zajímavé detaily, který mě moc nejsou jako jasný, protože mě to nikdy moc nezajímalo, ale spíš jde o to, že ty budhové jsou právě že hodně podobní, než jako že by byly jiný. A jediný, co se tam teda liší, to jsou, nebo ty hlavní věci, co se tam liší, že jsou takový ty praktický, že když ten budha zemře, tak už pak to jeho učení není a nebo zemře a to jeho učení ještě je a tak. No a kde teď teda přebývá Buddha? Tak na to Buddha neodpověděl. Takže se Buddhy někdo zeptal, Buddho, až ty zemřeš, budeš existovat? A nebo nebudeš existovat? A nebo i budeš existovat, i nebudeš existovat? A nebo ani, že nebudeš existovat, ani, že budeš existovat? No a Buddha vysvětlil, že na takovéhle otázky neodpoví. A takže od Buddhy přímo odpověď nemáme. Já si myslím, že jde o to, co ten člověk už pochopil z té dhammy, než se na tu otázku zeptal. Protože Buddha tu otázku odpověděl, akorát, že v jiné situaci a jiným lidem. Že to byl takhle člověk, který se Buddhy zeptal, Buddho, co je to já? Existuje já nebo neexistuje já? No a Buddha mlčel, nic mu neodpověděl. No ale zase jindy Buddha vysvětlil, že jo, že žádný já není. Ale to už zase vysvětloval někomu jinému. Takže záleží na tom, jakou úroveň moudrosti ten člověk, jaký úrovně moudrosti ten člověk dosáhnul a podle toho Buddha pak odpověděl. My vidíme, že občas jako ty mnější jako Buddhovo často budou jako trošičku jako podvedli, že tak jako dali tu odpověď přímo na ty otázky některý. Ale to už jeho slavný není. No, takže je to pravda, že přišel jako král a zeptal se toho mnicha, no mnichu, ale tak jak to bude teda s tím Buddhou? A teďka ten mnich mu jako odpověděl. ale to je vzácně, no, v těch spisech. Spíš jako Buddha nechce, aby se na to odpovídalo, hlavně asi jde o to, aby se na to neodpovídalo takhle jako přesně, jako A, B, C, D, dobře, tak za A, nebo dobře, tak za C. Myslím, že Buddhovi jde o to, aby ten člověk, i kdyby dostal tu odpověď, tak aby tu odpověď chápal, aby nedošlo ke zbytečnímu polemizování.
protože pak máme, že jo, lidi, kteří věří, že Buddha přebývá v suchávatý vjúha a už je to prostě problém, protože prostě to chtěli nějakým způsobem odpovědět, takže si to odpověděli. A ono je to zrovna špatně, protože to vůbec neodpovídá tomu, co Buddha učil. Takže to je ten problém. Takže jsou buddhistické školy, které věří, že Buddha přebývá v nějaké speciální sféře, v nějaké takové jako univerzální dhamně, ze který posílá sem na zem, já tomu říkám hologramy, někdo jiný tomu říkám fantomy, tak těžko říct. Ale to prostě není v souladu s tím, co Buddha řekl. Buddha, když se narodil, tak věříme, že se z toho maličkatýho právě narozeného děťátka najednou stal, myslím, že 16-letý chlapec a ten udělal 7 kroků. Pod nohama se mu objevily lotusy na zemi. No a potom, když došel na ten 7. krok, tak se podíval do všech stran, do všech světových stran a prohlásil, není na tomto světě nikoho, kdo by byl mocnější a moudřejší než já. A pak vysvětlil, že tohle je jeho poslední život. Takže kdyby to byl hologram, tak by ten hologram nemusel říkat, že to je jeho poslední život. Že? Takže to je ten problém. Ale dneska právě jsem čet o těch jako jiných školách, takže jsem takový jako nabitej těma vědomostma. ono to vypadá, že tehdy za té Buddhovo doby, Buddha zemřel, vypadá to 543 před Kristem, a nebo někdy jindy to je jedno, prostě dlouho před Kristem, protože různý lidi to vidí jinak. No a po tom, co zemřel, tak právě se to učení nikam nepsalo. Vysvětlení, co jsem si přečetl, je, že měli strach, aby to zlí jazykové nevzali a nezneužili. Takže se to nikam nenapsalo, to Buddhovo učení. No ale to mělo, že jo, ten problém, který teda byl částečně i po tom, co se to napsalo, že nemohl každý klášter prostě mít všechno to učení k dispozici. No a když není k dispozici, no tak je to hrozný problém. Představte si, že někomu dáte manuál, jak se řídí auto, no a on dostane jenom čtvrtku. Dostane jenom čtvrtku, že jo. A nebo jenom pár stránek z toho. Tak samozřejmě z toho má radost, že jo, když má auto a potřebuje ho řídit, no ale je to nebezpečný. Že jo, manuál na řízení auta je dobrý mít celý, když jste v životě neřídili. A z dhamo je to ještě horší. Dhama se přirovnává k jedovatýmu hadovi. To je dhama. Takže ne jako nějaký šťastný zprávy, jo, evangelia, tak ne, to je prostě jedovatý had. Ale z tohohle z toho jedovatýho hada se dá udělat protijed. Jenomže, aby jsme udělali ten protijed, tak ho musíme chytnout za hlavou. Když ho chytneme za ocas, tak on se obrátí a kousne nás. Takže to je ten problém s tou dhammou, že my tu dhammu musíme chytit ze správný konec. A proto právě, když ty lidi nemají ten přístup k tomu Buddhovo učení, tak pak dochází k názorům, který prostě nejsou v souladu s tím Buddhovo učením. Takže podle toho, co jsem teda četl dneska v té knížce, tak to vypadá, že všechny ty další školy, kromě té Theravády, tak právě vznikly kvůli tomu, že neměli k dispozici prostě to Buddhovo učení. Protože oni se, ty ostatní školy se hrozně snadno jako odargumentujou prostě tím, hele, počkej, to, co ale říkáte mi, přece Buddha už dávno jasně odmít. Tak proč vy to říkáte? A my máme speciálně knížku, která se jmenuje Kathāvatthu, která podle našich spisů, jako podle komentářů, vznikla později, což je všechno v pohodě,
A ona vznikla právě v době, kdy vznikly tyhle ty různý jako názory a nápady, které byly nebuddhistický. No a setkal se s nima právě tenhle ctihodný Moggaliputta Tissathera a ten ty spisy všechny znám. Takže když pak mu navrhovali tyhle z těch nápady, tak jim vysvětlili, no počkej, ale máte to ve spisech? Nemáte. No ale ve spisech je přece opak, takhle, takhle, takhle. A oni, aha, a nic na to nemají co říct. A když měli, tak to v tom spise je, jo, že to jsou jako diskuze, kdy ctihodnej Moggaliputta Tissathera něco řekne a oni mu na to něco odpoví a oni jim na to něco odpoví a oni mu zase na to něco odpoví, že to takhle jako je diskuze, až dokud jim neprokáže, že skutečně to, co oni říkají, není v souladu s těma spisama. Evidentně to je všechno způsobené. A mně to přijde tak hrozně jako samozřejmě. No samozřejmě, prostě nemohli mít všechny ty spisy. Dneska na Srí Lance třeba každý ten klášter má všechny ty spisy. Že to prostě se rozhodl prezident, do každého kláštera prostě pošleme všechny ty spisy a prostě každý klášter má všechny ty spisy. A ty spisy jsou i v jazyce Páli, i v té sinhalštině, i v tom jazyce Srí Lanky. Takže není možný, aby řekli, že ty spisy nemají. No a oni ty mnější, že jo, mají ten zájem a oni si je čtou. Takže ty znalosti mají, ty spisy tam mají. Kdežto za Budhovi, za té doby krále Ašoky, že jo, 300 let po Budhovi a tak, to nic takového nebylo. A ještě k tomu těch klášterů bylo mnohem víc, než co je na Srí Lance, já nevím, kolik je na Srí Lance klášterů. I kdyby jich tam bylo 10 tisíc, tak to není nic porovnání s tím, co bylo klášterů v Indii za doby krále Ašoky. Věří se, že král Ašoka postavil 84 tisíc pagod. A myslím, že byli všichni zlatý, to teďka nevím. Postavil 84 tisíc stůp. Tak to je hodně a to jsou stupy. To neznamená, že jako klášter musí mít stupu. Ne. Každá stupa je svým způsobem klášter. Ale klášter není stupa. Takže toho bylo mnohem, mnohem víc, bylo strašně moc prostě klášterů. Král Ašoka, co udělal, tak právě nechal ubran měst, protože jeden mnich právě zemřel kvůli tomu, že neměl k dispozici medicínu, léky a u nás máme hlavně pět druhů léku. To je med, cukr, olej, přepuštěný máslo a máslo. A těchto pět druhů léků ty mniši mohli používat právě třeba večer, když byli nemocní. No a ten mnich, že jo, nešel prostě do vesnice, protože nevěděl, jak si jako o to říct, nebo prostě nechtěl jako lidi otravovat. No a takže král Ašoka nechal postavit nějaký jako, jak bychom to řekli, store room, skladiště, tak jako malý skladiště nebo malý nádržky, asi tomu zatím bude, říkejme nádržky, u brán do každého města s těma pěti lékama. Takže s tím, že kdykoliv mnich bude potřebovat, tak si tam může přijít a bude mít prostě léky. To prostě udělal král Ašoka. Takže to si asi dovedete představit, že bylo hodně klášterů, že jo? Tak jestliže ty kláštery, že jo, měli všechno, co potřebují, no tak to samozřejmě se to, je toho víc a víc. Když to není, že jo, když na to není, tak samozřejmě trvá trochu díl. Ale jakmile na to je, že jo, a vezme si to do rukou, že jo, král Ašoka, který je králem celý Indie, no tak to samozřejmě jde s nás a rychle. Takže kde teď přebývá Buddha, že jo, zpátky k otázce, tak Buddha podle buddhismu v první řadě, když byl, tak přebýval pouze v konceptuální úrovni, ale nepřebýval v ultimátní úrovni. Protože v ultimátní úrovni je to pouze hmota a mysl. No a jestliže při tom, co Buddha žil, tak na ultimátní úrovni byl a na
nebyl teda a na té konceptuální byl, no tak jestliže se vymanil z té konceptuální úrovni, tak co zbylo? Ale my nemůžeme říct, že není, protože to bychom pak nechtěně řekli, že byl, jenomže on nebyl. Proto právě se na tu otázku nesmí odpovědět jako ABCD. Je třeba to vysvětlit a je třeba to pochopit. A pokud ten člověk to nepochopí do hloubky, no tak pak si udělá právě špatný názor. Pak si řekne, aha, takže Buddha jako se zabil. Buddha se vlastně odstranil a zničil se. Což je totálně blbost. To se nestalo. Buddha nikdy nebyl a pořád není. Akorát, že Buddha se vymanil z těch vznikajících, zanikajících momentů. Že my nemůžeme říct, že ten moment je, protože on je jenom ten moment. A pak už právě není, takže jako moc hodnotný není. Takže akorát se Buddha vymanil z těchhle z těch vznikajících, zanikajících momentů, které jsou stejně k ničemu. Takže co bylo teda? Nic nebylo. A tím pádem, co bylo potom? Takže cílem buddhismu vymanit se z těchhle z těch vznikajících, zanikajících momentů, který námi nejsou, kterými my nejsme a nad kterými my nemáme žádnou nadvládu a který dělají, co chtějí a my jsme pouze tyhle ty loutky, jejich šňůrky nikdo netahá. Ano, Vaťko? Já jsem se chtěla zeptat ještě k tomu Buddhovi, jestli jsem to pochopila ve své osobní rovině dobře. Já, když jsem se setkala s buddhismem, tak jsem pocítila určitou, řekněme, kvalitu. A ta se tam vlastně prolíná pořád. Je to pro mě osobně taková červená nit, která se line. Dalo by se říct, že to je, teď mě nenapadá lepší slovo, duch nebo buddhy, a nebo je to dharma. Děkuji. Aha. Určitě ne duch Buddhy, ale já bych řekl, že to je tvoje dobrá karma. Protože jsou lidi, kteří se dostanou k dhammě a mají dhammu všude okolo sebe, ale jsou nespokojení a nemeditujou, neučí se dhammu, nedodržují pravidla, nejsou štědrý a stejně mají tu dhammu všude okolo sebe. Jejich rodiče dodržují pravidla, zajímají se o Buddhu, jejich bratr, sestra dodržují dhammu, jejich děti dodržují dhammu, ale oni sami ne, já s tím nechci, mě to nezajímá. Že tu dhammu mají všude okolo sebe, ale prostě ji nepřijímají. Takže my bychom to vysvětlili jako, že prostě nemají tu dobrou kamu, aby tu dhammu přijali. Ale může se stát, že třeba v budoucnu ji přijmou. Může se stát, že v době smrti si řeknou, hele, možná to nebylo zase tak špatný. No a to úplně stačí. A když v době smrti oni si řeknou, no možná, hele, ta dhamma není zase tak špatná, tak to je může dostat do příštího života třeba jako člověk nebo třeba do nebe a oni tam dosáhnou osvíce. Úplně v pohodě. Ale není to spolehlivé. Je spolehlivější, když jako ten celý život meditujeme a jsme ještě tří. Takže vám děkuji, že jste přišli. Mám obrovskou radost, že se takhle můžeme setkávat.